Vítám vás na kanále Stone Republic. Vím, už včera na kanále vyšlo nový video, ale i tak tu máme další, protože přibližně 2 týdny zpět se moc videa nevydával. A teď na to mám konečně čas, díky ministrovi zdravotnictví. Dneska se podíváme na řízkování a všechno kolem něj. Řízkování neboli klonování je lidmi používáno již tisíce let. Dříve zejména u dřevin, které vydrží déle bez kořenového systému, potažmo bez vody, nejsou proto tolik náchylné na změny vnějších podmínek. Jedná se o velice efektivní způsob množení, který typicky vyžaduje méně času i prostředků než množení ze semen. Nově vzniklý jedinec je geneticky identický s mateční rostlinou, což má své klady i zápory. Hlavní výhodou je snadný odhad chování takto vzniklých rostlin, za to nevýhoda je absence rozmanitosti. Nejlépe je to vidět na náchylnosti k různým chorobám. Právě ta absence genetické rozmanitosti má za následek často fatální zamoření banánovníkových plantáží v rovníkových oblastech nebo hromadný úhyn některých druhů smrků v mírném pásmu. Ale my se teď zaměříme na trávu a ne na banány, ani na smrky. Proč teda pěstovat sklonů? Při setí semen je třeba čekat minimálně 3 týdny, než rostliny pohlavně dozrají. Je třeba vysazovat minimálně 2krát tolik kusů, než kolik jich chceme nakonec sklízet. Pokud máte feminizovaná semínka, tak sejte přesně tolik, kolik chcete sklidit. Klony lze bez prodlení přepínat na květ, anebo přinejmenším zkrátit růstovou fázi o několik týdnů. To je důležitější, než se zdá, protože kratší doba znamená méně prosvícených hodin. A v době růstu navíc svítíme 18 hodin denně. Další výhodou je udržení si určitého genu, který vám vyhovuje. O mateční rostliny je potřeba se starat podobně jako o kytky v růstu. Potřebují tedy mírně zvýšenou vlhkost. Vzhledem k ploše jim stačí relativně slabé osvětlení a vyživují se růstovými hnojivy. I u nich je nutno dávat pozor na správné dávkování zálivky. Zalevejte tedy teprve, když je substrát řádně proschlý, ale rostliny ještě nezačínají vadnout. Hnojte spíše mírně, protože matky zůstávají dlouho v jednom substrátu a při intenzivnějším hnojení se zvyšuje riziko zasolení. Jednou za čas je třeba vyměnit substrát, protože konopí nejlépe roste, když vytváří nové kořeny. Asi jednou za 2 až 3 měsíce si počkejte, až hlína dobře vyschne. Vytáhněte rostlinu s celým kořenovým balem a z každé strany ostrým nožem odeberte centimetr až 2. Vzniklý prostor vyplňte čerstvým substrátem a uvidíte, jak dříve chřadnoucí kytka nabere nové síly. Po delší době už ale ani výměna zeminy nepostačí a pak je třeba přistoupit k úplné výměně. Naštěstí to není nic složitého, prostě jen vezmete jeden z řízků a necháte ho dorůst do úplné velikosti. Takováto náhradní mamina bude dávat naprosto shodné potomstvo, jako její předchůdkyně. Dávat řízky asi 2krát do měsíce. Přitom platí, že na každých 10 litrů substrátu dostanete maximálně 20 řízků a v každý várce. Dobrá matka je schopná dávat řízky asi 2krát do měsíce, přičemž platí, že na každých 10 litrů substrátu dostanete maximálně 20 řezů v každé várce. Pro soukromé účely a sběr větví jednou za pár měsíců, tedy bohatě postačí litrové květináče. Řízky nikdy nevyrábějte ze zvadlých, přelitých nebo napadených rostlin. Zakořeňování by trvalo zbytečně dlouho a úmrtnost by byla vysoká. Před akcí si vždy připravte nástroje. Budete potřebovat nůž, nůžky, médium, do kterého řízky půjdou, pařník nebo box pro klony a nakonec nějaký zakořeňovač. Všechny nástroje pečlivě vydezinfikujte, protože konopí sice nemůže chytit koronu, ale může chytit něco daleko horšího. Médium navlhčete odstátou vodou s pH upraveným na hodnotu 6 až 6,5 a nechte odkapat. Většina lidí používá Rockwool, tedy minerální vatu, protože dobře drží vodu i tvar a stojí to fakt jenom pár kaček. Samotné řízkování probíhá tak, že vezmeme vršek větve, o 3 patra níže ji ustřihneme a nožem seřízneme konec do špičky. Seříznutí do špičky dává řízku větší plochu pro tvorbu kořenů, což vede k rychlejšímu zakořenění a většímu celkovému objemu kořenové masy. Takto připravenou větvičku ponoříme do zakořeňovače, necháme pár minut odležet a pak ji pevně usadíme do Rockwoolu. Nebojte se trochu zatlačit a řízek skutečně zapíchnout. Stabilní umístění je důležité,
Jestliže vyrábíte klonů více, je dobré při jejich seřezávání ustřihnout špičky i velkým listům. Nejenže je pak jednodušší vyhazovat špatné kusy, nebo naopak vybírat nejlepší, ale navíc se sníží ztráty vlhkosti, což oceníme zejména v situaci, kdy nedokážeme zařídit úplně stabilní vlhkost. Následná péče je již jednoduchá, přesto se dá snadno pokazit. Čerstvé řízky potřebují zejména stabilní prostředí s velmi vysokou vzdušnou vlhkostí. Ta by se měla pohybovat nad 18%. Jednou za pár dní zkontrolujeme, jestli je médium stále vlhké a případně ho dovlhčíme. Klony nepotřebují v tuto chvíli nějak intenzivní osvětlení. Bohatě postačí zářivka o výkonu desítek wattů. Nejlepší je samozřejmě vytvořit nebo zakoupit specializovaný box pro klony, ale zdaleka to není nutné. Po 10 až 14 dnech uvidíme, jak ze spodu vykukují první bílé kořínky, které značí, že už můžeme přesazovat. A to je výhoda toho rockwoolu. V hlíně to prostě nevidíte ty kořínky. Tak to bude pro dnešek vše. Doufám, že se vám video líbilo a pokud ano, můžete mu dát like, sdílet ho a pokud jste ještě nedali